Ahoj lidi, chtěl bych dneska mluvit o filmu Vražda v Orient Expressu, což je adaptace z knih od Agáty Christie, kde vystupuje slavný výhlasný detektiv Hercule Poirot. Myslím, že aspoň doufám, že jsem to řekl správně. Co se týče toho filmu, je to vlastně adaptace z jednoho z nejslavnějších případů samotného Hercula Poirota, už jen proto, že vlastně co se týče jak dotyčného vraha, tak prostě celkově toho vyuzlení a vlastně co se týče i pojetí postavy samotného detektiva. Celý film mi přišel takovej relativně poklidnej, ale osobně mě třeba jako bavil. Líbil se mi třeba, strašně se mi líbila ta výprava, jakoby, nebo někdo sice psal, že to je jako od Pixaru a neříkám, že ne, prostě jako fakt ty hory a prostě takový. Působí to až jakoby tak trošku pohádkově, jako digitálně, ale vesměs je to krásně natočený. Strašně se mi líbí ta atmosféra té doby a myslím, že to jakoby to vystihuje dobře. Až na to, že tu dobu nevystihuje úplně, jako kdyby jsme ji viděli jako reálnou. Spíš to vykresluje tu dobu takovou, jakou si představujeme, takovou pohádkovější, jo, tu dobu. Neříkám, že je to úplně dobře, neříkám, že je to úplně špatně. Osobně se mi tohle ale pojetí, co se týče tohohle filmu, líbilo. Horší už to bylo se samotnýma postavama, kterých prostě bylo tolik, že nějakým způsobem se tam nepodařilo všechny vměstnat natolik, aby mě všechny bavili. A i když je hráli známí herci, tak jsem si k ním prostě nemohl najít cestu. Jak ale říkám, samotný film rozhodně není špatný, samotný příběh to hodně táhne, ale je vidět, že je hodně jakoby osekaný nebo nějakým způsobem zkrácený. A pak jsou tam jisté pasáže, které by tam vůbec nemusely být, který se snaží jakože tvořit atmosféru, ale ve finále bohužel nefungují, protože právě jak říkám, s těma postavama nejsme tolik spjatý, takže to tolik nefunguje. Hlavní scéna nakonec u stolu, že jo, kde vlastně Hercule mluví ke všem a odhaluje, kdo je vrah, což mě už došlo teda po půlce filmu, nebo dřív. Jo, po půlce filmu nějak. No a, ale to samotný mi nějak extrémně nevadilo, jak říkám. A tady jde taky spíš o to, že já osobně na tyhle ty typy detektivek jako ne, že bych je neměl rád, spíš jde o to, že jsem na tom teďkom byl v kině a já osobně na takovou detektivku do kina už asi nepůjdu. A jestli jo, tak to bude jen, jestli to bude takhle hezky natočený, ale už tak mi to přišlo dlouhý, jo. Sice ten film je relativně krátký, ale už tak mi to přišlo dlouhý, prostě říkal jsem si jako, už jsem si díval na hodinky, už jsem doufal, že to skončí, jo. A nemyslím si, že to úplně dobře. A zase to je, jak říkáme, žánrem, který mě osobně ne, že by nesedl, ale radši se na něj kouknu doma pohodlí televize, kdy si film můžu stopnout, dojít na záchod, prostě dát si něco k sváče, jo, prostě přijít a třeba si dát nějakou menší pauzu, jo, a doma mi to u televize takovýhle film vyzní mnohem líp než třeba v kině, kde prostě tyhle ty filmy asi nejsou nic pro mě, jo, takže tak. Co se týče toho jeho moderního uchopení Hercula Poirota, osobně mně to přišlo relativně OK, ale klidně bych trošku víc udělal tu reformu, jo, protože není to jako u Sherlocka Holmesa, který prostě se absolutně v podání Roberta Downeyho juniora prostě jakoby tak absolutně přetransformoval v toho novodobýho detektiva, který je mimochodem skvělý, jako ty filmy mám rád. Prostě hlavně prvního Sherlocka Holmesa, to je prostě pro mě jako super. Sice je to trošku víc akční film, ale právě to si myslím, že tomu film přidává na tom, jak je super. A tady u Hercula jako právě, jak říkám, ten Sherlock Holmes byl upravený na to filmový plátno, aby se na to mohli lidi koukat v kině. Zdá se mi bohužel, že Hercule Poirot není dostatečně upraven pro to filmový plátno, takže je to relativně, dá se na to koukat, ale pro mě to bylo trošku nekoukatelný, jo? Takže tak. Jak říkám, nikomu to třeba nevadí, nikomu takovýhle pomalejší detektivky vyhovujou. Já však takovej moc nejsem, prostě mám rád, když detektivka odsejpá. A co se týče Hercula Poirota, přijde mi, že v tomhle vlastně jakoby filmu trošku víc dedukuje jakoby stylem a la Sherlock Holmes, prostě prasklinka ve zdi a podobně, což nevím, jestli je úplně dobře, protože on nikdy na takovýhle přímý jako dedukce nebyl, teda aspoň co vím. I když jsem toho moc neviděl, takže to zase můžu o něm říkat, že jo. Ale myslím si, že nebyl, protože z toho, co jsem viděl za, myslím, že ne Vraždu v Orient Expressu starou, viděl jsem, jo, to s tou Vraždou na Nilu nebo tak, jak se to jmenuje, tak tam se mi zdálo, že takový prostě není a tady je takový hodně redukuje prostě. Teď se v tom už trošku začínám ztrácet, tak.
Co se týče ale samotného filmu, jak říkám, je fajn, jako relativně doporučuju na to zajít do kina, pokud jste prostě příznivci těch pomalých detektivek, nevadí vám na ně nějak extrémně koukat, mě osobně nikdy takovýhle detektivky moc nebavily, jo, když už jako detektivku, tak si ji spíš radši přečtu, protože mi to přijde prostě vhodnější pro ten papír, než pro to plátno, než pro i televizi, jo, než celkově takhle, takže tak. Tak to je nějak všechno, co jsem k tomuhle filmu chtěl říct, doufám, že jsem to shrnul nějak relativně rychle. A jako žádný ocení dávat nebudu, ale jak říkám, podle mě ten film není zas tak špatný, abyste na něj nemuseli zajít, podle mě osobně doporučuju, pokud máte rádi takový ty pomalejší detektivky, na něj zajít. Jenom teda ještě chci upozornit, že je tam relativně změna Hercula Poirota, protože vlastně je tam takovej trošku akčnější, ale ne zas tolik, jako třeba Sherlock, ale furt to už není zase takovej ten starý Hercule, jo? Nemluvě o tom kníru, jo? Takže tak. Který je prostě obrovský, ten jeho knír, jako. To vždycky mě jako zastavilo, tyva, když jsem na to koukal, tak jsem si říkal, ty vole, to je knír, jo? Takže tak. To je tak všechno, co jsem o tom filmu chtěl říct. Když tak mi napište nějaký názor na ten film do komentáře, jestli tohle video uvidíte a tak. Zdar.